Ahoj, dnes tu máme zase jeden větší batoh, konkrétně batoh Crusader od firmy Berghaus. Batoh má celkový objem 110 litrů, přičemž objem horního víka a hlavního prostoru činí 90 litrů a boční kapsy každá po 10 litrech. Hmotnost batohu je zhruba 3,3 kg a vyroben je z 1000 denier armadura nylonu. Pokud byste chtěli nějaký jednoduchý popis, tak v zásadě se jedná o modernizovanou verzi batohu Atlas, na který už jsme video točili, můžete se na něj případně také podívat. Popis detailů začneme na zádech. Batoh má bohatě polstrované ramenní popruhy, ty jsou opatřené stabilizačními popruhy, které mají jednak délkové nastavení a také nastavení jejich polohy na ramenním popruhu. Dále zde máme elastické průvleky pro zajištění hadice hydračního systému a hrudní popruh, který je elastický. Výškové nastavení se provádí provlečením popruhu jedním ze 4 okének na popruzích. Bedený pás je také polstrovaný, je vystužený, takže nesená váha se opravdu přenáší na bedra a je opatřen vlastním stabilizačním popruhem, takže můžete batoh přitáhnout k tělu. Spínání je řešeno pomocí přesky Bergbuckle. Jednoduše se s ní pracuje i jednou rukou. Při zavírání necvaká, tak jako třeba Fastexa. U dřívějších verzí batohu se bederní popruh utahoval směrem od přesky, u novějších verzí směrem k přesce. Záda jsou také polstrovaná se zachováním středového kanálu pro odlehčení páteře a pro zlepšení cirkulace vzduchu. Záda, spodní strana ramenních popruhů i vnitřní strana bederáku nejsou opatřené síťovinou. Je to z toho důvodu, že se jedná o armádní batoh, kde je důraz kladen hlavně na mechanickou odolnost. Pakliže by zde byla síťovina, může se vám v ní kumulovat jehličí, kamínky, hlína a podobně. U této tkaniny to nehrozí. V horní části máme přenášecí madlo a pod madlem máme lísteček s velikostí batohu, respektive velikostí zádového systému. Jak jste se totiž mohli všimnout, zádový systém není nastavitelný, je napevno ušit opět za účelem zvýšení mechanické odolnosti a velikost batohu vždy odpovídá určitému rozpětí velikosti nebo výšce postavy. Máme zde také slídové okénko pro umístění jmenovky. Po stranách stabilizačních popruhů máme regulační popruhy výšky horního víka. To je z toho důvodu, pokud byste potřebovali batoh takzvaně přeplnit, můžete víko posadit o něco výše a nacpat materiál i pod víko. Hodí se to třeba i pro neforemné materiály nebo neforemnou výbavu typu granáty, dominometu, RPG 75 a tak podobně. Klidně tam můžete dát i karimatku. Tento středový popruh je, dalo by se říct, horním kompresním popruhem a zároveň se na něm pohybuje horní víko. Tak, v přední části máme uchycen cepín. Ten je fixován v horní části pomocí této plastové přesky, kterou můžeme snadno rozepnout. A ve spodní části je provlečen odpovídajícím poutkem. Poutka máme samozřejmě dvě, stejně tak přesky. Přesky jsou pouze provlečené do modulární vazby, pokud byste je nechtěli používat, můžete je odpojit. Modulární vazba je standardu PALS nebo chcete-li MOLE, čili můžete sem připevnit nějakou sumku. Také zde jsou 4 plastová očka. Můžete je použít pro připevnění ústrojových řemínků, případně provlečení elastické šňůrky a vytvoření šněrování na umístění třeba mokré šustákovky, pak když ji chcete usušit. Přenášecí madlo máme i v přední části. Je to poměrně šikovná věcička. Batoh takovéhoto objemu může narůst značné hmotnosti, takže pokud potřebujete jenom někam poponést batoh nebo třeba dát do kufru auta, velmi to ulehčuje manipulaci. Batoh se vám stále nepřevrací, pokud by měl pouze jedno madlo. Tak, nyní se podíváme na boky batohu. Máme zde připevněné 2 postranní kapsy, ty jsou odnímatelné, jsou stejné. Na nižší straně jsou ústrojové řemínky, čili pokud byste chtěli něco umístit ještě na boky, máte možnost. Uzavírání je řešeno pomocí
Zipu, ten je kryt Legou a Lega je ještě na malou Fastexovou. Legu můžeme ohrnout, čím se snadněji otevírá zip. Pro představu o objemu těchto bočních kapes, v jedné mám smutpackové kalhoty a ve druhé smutpackovou bundu. Uvnitř je pouze jeden prostor, není zde žádný organizér. Pakliže chceme kapsy odpojit, slouží k tomu dvojice zipů, ty jsou také kryté legami. Tak, o toho dám teď stranou, povíme si něco k bočním kapsám. Tyto mají, jak už jsem říkal, objem každá 10 litrů, ovšem batoh zapadá do rodiny komponentů MMPS, čili můžete tyto boční kapsy nahradit i většími s objemem 15 litrů, případně speciální kapsou zaizolovanou pro hydratační vak nebo kapsou pro lékárničku. Kapsy se dají použít i sami o sobě, a to buď to každá zvlášť, anebo spojené k sobě pomocí zipu. Pakliže kapsy spojíme pomocí zipu a sucháče, vznikne nám jednodenní batoh. Pravda, musel bych ještě jeden z ramenních popruhů připnout na druhou kapsu, tak aby jejich rozvržení dávalo smysl. Tak jak máme ramenní popruhy uchycené nyní, můžeme tuto jednu boční kapsu použít, dejme tomu, jako půldenní batoh. Ramenní popruhy jsou také polstrované, mají vlastní hrudní popruh. Pakliže byste je nechtěli využívat, dají se jednoduše odmotat z bočních kapes. Tak, tolik k bočním kapsám, vracíme se k batohu. I po odpojení kapes tady máme ústrové řemínky, které jsou připevněné k bokům batohu. A nyní se podíváme na víko. Nejprve na zadní stranu. Máme zde totiž kapsu uzavíranou zipem na předměty, které můžete vytáhnout rychle po ruce. Já tady mám nůž. Buzolu. Turniketové škrtidlo. A lékárničku. Uvnitř této kapsy máme ještě jednu plochou kapsu, taktéž uzavíranou zipem na dokumenty. Já tady mám propisku a poznámkový blok. Žádný jiný organizér ve víku nenalezneme. Na horní straně víka máme dvě řady popruhů, ty neslouží k uchycení dalších sumek, ale třeba k uchycení karabiny, případně ústrojových řemínků, tak abyste zde mohli zafixovat spacák nebo karimatku. Víko je ještěno dvojicí popruhů s přeskami a uvnitř víka máme další plochou kapsu uzavíranou zipem. Tady se můžete podívat na detail uchycení víka ke středovému nebo hornímu kompresnímu popruhu. Batoh má dvojité stahování vstupu. To jednak brání ztrátě přenášeného vybavení a jednak to brání pronikání vody a nečistot dovnitř batohu. Pro představu o kapacitě, dovnitř se bez problémů vejdou tři středně velké
plechové muniční bedny a zbylo místo i pro goráčovou bundu. Tak bedny dám stranou, ať nám nepřekážejí. Tak, uvnitř hlavní komory toho není moc co vidět. Máme zde pouze přihrádku na hydratační vlak. Přihrádka je opatřena dvěma popruhy se suchými zipy, takže můžete hydratační vlak zajistit tak, aby se prázdný neroloval na dno přihrádky. Teď tady mám umístěný 3-litrový vak od firmy Source, ten se vejde úplně v pohodě. Vývod pro hadici hydraťáku máme po obou stranách, ať už jste levák nebo pravák. Krom horního vstupu do batohu máme také vstup spodní. Ten je jištěn opět dvojicí popruhů a dále také dvoucestným zipem. Spodní komora se hodí třeba pro přenášení spacího pytle. V tuto chvíli mám hlavní komoru batohu rozdělenou na horní komoru a spodní komoru. To je řešeno pomocí tohoto stahování. Pakliže že byste potřebovali jeden velký prostor, můžete jednoduše povolit šňůrku a vytvoříte jenom jednu komoru. Pokud byste chtěli mít komory rozdělené, ale protáhnout třeba nějaké tyčky oběma prostory, je tato rozdělující chlopeň uchycená v zádech suchým zipem. Nejsem si úplně jistý, jak dobře to na kameru uvidíte. Takže můžete protáhnout třeba i zmíněné tyčky, kolem nich následně sucháč opět zapnout a pořád máte rozdělení na spodní a horní komoru. Tady to šedé je již zmiňovaná přihrádka na hydratační vak. Ve spodní části je uchycená k zádům pomocí popruhu se suchým zipem. Pokud to povolíme, vidíme zde zapouzdření vnitřního rámu batohu, který tvoří 3 hliníkové profily. Máme zde 2 umístěné svisle a jeden, který je spojuje vodorovně. Tak, můžeme opět všechno pozavírat. Tím by byl popis batohu Berghaus Crusader u konce. Takže díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.